Po 3 měsících jsem byla u koní a myslela jsem si, že vypadnu z formy, ale vlastně to tak vůbec nebylo. Willy měl předchozí den narozeniny a lísal se víc, než je zvykem, takže jsem byla rozněžnělá. Navíc si našel tyhle fešáky jako kamarády a když jsme byli všichni ready, jelo se na výšku. Trenér nám slíbil divokou výšku a po prvním cvalu jsem se rozhodla, že to radši ani nebudu dokumentovat pro bezpečí nás všech, protože se utrhl ze řetězu a s Natkou jsme měli oči navrch hlavy. Výšku jsme prokládali pasením se na loukách a Willy si našel tenhle magický palouček s trávou premium. Vrátili jsme se domů a rozhodli se vzít 4. koníka, který zůstal dneska doma, alespoň na chvilku na trávu před stáj, aby se kobylka Katy vyvětrala. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Dole ve výběhu mezi tím tihle rošťáci lumpili a dováděli a bylo vidět, že se před námi hodně předvádějí. Natka je došla takhle sexy natočit a když se vracela, našla mě v nesnázích, jak zápasím s vodítky, protože si mě koníci vodili jako hadrovou panenku. Ale jen proto, že jsem je nechala. Oni by byli zlatí i bez těch vodítek, ale víte co? Nikdy nevíte, co se může stát, i když jsou to ti nejzlatější koně na světě.